Dobrý den, jmenuji se Jiří Petera, jsem přednostou kliniky onkologie a radioterapie Fakultní nemocnice a Lékařské fakulty Hradec Králové a rád bych vás pozval na 5. ročník Kingspan běhu proti rakovině, který se koná 1.10., což je 1. říjnová neděle. Důvody jsou dva, jednak nádorová onemocnění, podobně jako onemocnění srdce a cév, patří mezi civilizační choroby a nejúčinnější prevencí je dostatek fyzické aktivity. V tomto smyslu se dá říct, že rakovině už neutéct, a proto ten běh proti rakovině. A již v minulých ročnících výtěžky této akce byly věnovány naší klinice. Dohromady to je suma 1,5 milionu, která byla využita na zdokonalení léčby gynekologických nádorů a nádorů prsu. A tato suma velmi výrazným způsobem nám pomohla zlepšit léčebné výsledky u těchto dvou nejčastějších nádorů u žen. A v letošním roce, pokud se sejdou nějaké peníze, tak bychom je rádi využili na další zdokonalení radioterapie u čípku děložního. Dále bychom chtěli rozvíjet strategickou radioterapii, což je nová speciální metoda, která však vyžaduje velmi sofistikované přístrojové zázemí, aby ta léčba byla co nejbezpečnější. No a kdyby nějaké finance zbyly, tak máme už několik let v plánu natočit video o naší klinice, ne PR video, ale instruktážní video pro naše pacienty, aby věděli, s jakými léčebnými metodami se u nás setkají, jaké máme prostory, jaký máme personál, jaká je organizace práce u nás. Takže rád se na vás těším 1.10. a děkuji všem běžcům a samozřejmě společnosti Kingspan za už tradiční, velkorysou a velmi užitečnou podporu.